Ahoj, ty kundy. Jak se máte? Jak se máte? Paštikáři. Paštikářti. V dnešním videu tady budu učit Američanku česky, jo. Tady Abby, spolu chodíme už 4 měsíce, ona je z Floridy, já jsem, vole, Brňáke, Poleno, Moravák, víš jak, takže ji naučím nějaký ten český slang, co tam máme. Pojď na pivo, vole. Pojď na pivo, vole. Pojď na pivo, vole. Pivo. Pivo. Kurva. Kurva. Čekím. Pojď na pivo, vole. Pojď na pivo, vole. Mrde. Smrdej. Dem. Dem. Večer. Večer. Na. Na. Pivo. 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 Means beer. Beer? Yeah. Pivo. Let's have a pivo. Let's have a pivo. But don't say pivo. Why? Picho. What's that? No. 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 No.